Nemějte stres z toho, že vám je třeba 30 a nemáte ještě byt. Já jsem taky neměl. Lebo ja si furt dávam do hlavy takú vec, že idem pomaly, uteká mi vlak, mohol už by som mať to Lamborghini, vieš. Vždycky někdo říká, já začínám ve 22, už mě ujel vlak, já jsem byl 10 let stoplej dluhama a drogama. Ja sa len preto pýtam, ja neodsudzujem ani neposudzujem túto situáciu a proste, ako hovorím, mal som to aj Maxima, aj teba, len som chcel zistiť, o čo sa jedná. A určitě nikdo neinvestujte do nemovitostí, pokud tomu nerozumíte. To áno. Máti jsem neviděl 16 let a otec zemřel před 3 rokama. A předtím jsem ho neviděl od 11, takže nevím. Dnešný host je pre mňa zaujímavý. Vo veku 39 začína viac menej odznova. Zavolal som si ho preto, aby som pochopil jeho príbeh. Mal som tu jeho bývalého spoločníka, aby som navnímal ich situáciu a hlavne zistil, ako si buduje nehnuteľnostné portfólio. Som Michal Plochaň a ďakujem všetkým predplatiteľom na portáli Hero Hero. Ahoj, Juraj. Ahoj Michal, ďakujem za pozvání. Som rád, že sme to nakoniec sa nejak dohodli, lebo ani ty si není v Prahe, ja som není v Prahe, tak sme to nejak sklbili. A si povedal, že dneska si mal 4 obliadky bytu v Prahe. Tak poďme rovno na to. Čo si riešil? Prečo riešiš investičný byt v Prahe? Veď to sa neoplatí, ne? A určitě nikdo neinvestujte do nemovitostí, pokud tomu nerozumíte. To áno. Dobrý úvod. Ne, sranda. Každopádně, hele, příležitostí je na trhu strašně moc. Já vyhledávám příležitosti pro sebe nebo pro investory a zaměřuju se na byty před rekonstrukcí, takže na flip, nákup, reko, prodej nebo na výnos. A pak se pobavíme třeba ještě o těch dalších, na který se specializuju. Co se týče jako 4 prohlídek, který jsem dneska měl, tak klasicky S-Reality, něco se razím už po telefonu, vyjednávám s makléři nebo s majiteli. Ešte predtým, ako vidíš nehnuteľnosť fyzicky? Jo, tak já se rozhoduju na základě nějakých jako parametrů, takže už dopředu si dokážu spočítat, jak ta nemovitost by byla pro mě zajímavá, za jakou cenu, tak. A pak mám prohlídku, jednak navážu vztah s makléřem, takže mě potom posílá nabídky i předtím, než třeba jdou na trh, což teď mám slíbeno asi 4 další. A za druhý, já mám teď takovou strategii, že nabídnu nějakou cenu, majitel ji nějak jako schřoupe. Jo, třeba teďkom klasicky byt je za 8,5, já jsem nabídl 7,9, majitel chce 8,1 a po prohlídce nabízím 7,8. OK. A on ti čo povie, že musím si to nechať premysleť, nechám si to ústať v hlave, ozvem sa, alebo chceš rozhodnutie hneď? Tam byl makléř, takže ten to musí samozřejmě tlumočit majiteli, ale na druhou stranu jako už od něho mám nějaký jako indicie, jakým směrem by se to mohlo ubírat, ale každopádně já tam vždycky dávám nějaký časový rámec, protože jednak pracuji s nějakým kapitálem, vlastně časujeme kapitál investorů, takže není to tak, jako moje nabídka je tady na stole a až jako se rozhodnete, tak se rozhodnete, většinou je to v řádu jako dnů. Že dáš časové ohraničení, že dajte mi vědět do konca týždňa. Taková ta klasika, no, jo, takže, ale je to jako záměrně, protože já mám třeba rozjetý jako 4-5 rezervací zároveň, jo, tak buď to přeprodám, nebo to zasmluvním, nebo to vykoupím, nebo to vyloženě rovnou píšem na investora a to jsou jenom byty vlastně. OK. Lebo akurát ja vlastne riešim, aj preto som v Prahe, že riešim svoj investičný byt číslo 2 v Prahe, celkovo 9. A zamýšľam sa nad tým, že aj sám som dával nejaké nabídky a tak a mám popravde ťažké obdobie dať nejakú nabídku, ktorá mi dáva zmysel, pretože príde mi to tak, že tá poptávka tuto je nejaká docela silná oproti aspoň so Slovenskom, keď to porovnám, vieš. Tak preto sa nad tým tak zamýšľam, že ako to robíš, chápeš. A ináč vlastne ty si jeden z tých podcastov, ktorý som sledoval, keď som aj nerobil sociálne siete. Ale to ti asi horí veľa ľudí, ne? Jo, já si myslím, že jako můj podcast, Juraj Sutoris Show, že vlastně ani nevím proč, ale nějak se zaryl jako do paměti hodně lidí. Jo, byl tady dlouho, začal jsem vlastně počas covidu, byly to živá vysílání, pak to přešlo do studia a zná hodně lidí, no. No, taký jeden z tých prvých. A potom vlastne Československý nemovitostný podcast je po tebe vznikol? Alebo ako to? Všechny vznikly jako po mne, nemovitostní. OK, no dobre. Ešte predtým, aby som pochopil, ako sa vlastne zaujímaš o portfólio, ako ho kalkuluješ a tak, ten krátky príbeh o tebe cca viem, ale asi to najviac, čo rezonuje sociálnymi sieťami, sú posledné mesiace, keď je tam nejaká kauza s Maximom, ktorý vlastne bol u mňa v podcaste a
vôbec sme sa o tom ani nebavili, ale už teraz vlastne vidím, čo chodí na povrch a ku koncu dňa ste sa nepohodli a proste nejakú tú životnú lekciu chcem vidieť za tým. Máš koľko rokov si povedal? 39. 39. A sám si mi povedal, že tam bolo dosť veľa peňazí, o ktoré pravdepodobne prídeš. Ako sa k tomu postaví človek s tým, aby to prijal normálne, vieš? Že v Amerike je bežný príklad ľudí, čo to nezvládnou, vieš? Že... Hele, tak jedna věc prostě, máte dvě roviny, jako něco jsem viděl samozřejmě, nebudu říkat, že ne, na druhou stranu jako na to, jaký to byl biznis, tak prostě jsme se jako rozešli jako názorově, myšlenkově, biznisově, lidsky, prostě, jo, takže jakoby ve všem. A jaká lekce pro mě je? Hele, no, jasno, pro mě jedna jako lekce, že vlastně já jsem do té doby nepředpokládal, že když s někým navážeš nějaký jako partnerství, jo, protože my jsme se s Maximem jako dlouhou dobu jako bavili jako kamarádi, jo, předtím, než to všechno vzniklo, nebo dlouhou dobu, třeba půl roku. A mně přišlo, že jsme kamarádi, nebo myslím si, že jako byli, protože to přece někdo jako nemůže hrát z mýho pohledu, jo, jakože asi jo, tak to je úplně crazy. A je taký ponaučení, že musím se fakt jako dívat hodně na tom, jako, jak se někdo prezentuje, neznamená to, jaký je, jaký má charakter, jakou má morálku, jo. A velmi dobře prostě to dáváme jako vám všem, když s někým jdete do biznesu, tak prostě 103krát, jako 4krát, 5krát, 10krát jako rozmyslete, protože v tom biznesu ať už jako ve seročku, nebo potom, když máte jako společný klienty, nebo prostě něco takového, tak to úplně nejde jako potom, jako tak hele, čau, nasrát prostě, jo, a prostě pohádat se a jít pryč. Jsou tam nějaký závazky, jsou tam nějaký, už je tam jako zodpovědnost vůči jako lidem a tak dále. A s tou druhou stranou nic neuděláte, když se rozhodne jako jít jinam. Ako ja sa len preto pýtam, ja neodsudzujem ani neposudzujem túto situáciu a proste, ako hovorím, mal som to aj Maxima, aj teba, len som chcel zistiť, o čo sa jedná, lebo s Maximom som sa o tom vôbec nebavil. No každopádne, OK, takže v tomto veku, lebo ja si furt dávam do hlavy takú vec, že idem pomaly, uteká mi vlak, mohol už by som mať to Lamborghini, vieš. A som rád, že stretnem človeka, napríklad ako je Martin Korene, ktorý vlastne začal, ja neviem, v 41. alebo 2. roku života. A dneska som videl článok na Forbes, vybudoval 20 miliónové portfólio v eurách s nejakou zadlženosťou a proste, že dá sa to. Tak som rád, že počujem aj takéto príbehy. Ako, možno to nie je najlepšie pre teba, ale zase veľa ľudí sa vie z toho ponaučiť, čo vás sledujú na tých sociálnych sieťach, podľa mňa. Jo. Tak hele, já tím taky trpím, jo. Když dělám rozhovory s mladšíma investorama, kteří už prostě ve 25 mají všechno, prostě miliardové firmy a tak dále. Jako super, já to každému přeju. Pro mě je tam důležitá dneska i hodně ta rodina, jo, nebo ten vztah s tou přítelkyní, nebo pro ženy jako s přítelem, nebo s manželem. Tak vždycky se ptám i jako na to, jo, jak říká moje manželka, to je pěkný, že má tak velkou firmu a kolik má dětí. Tak áno. Jo, a tam spíš myslí jako takový to, že ono jako uvrtat se jenom do toho biznesu a kašlat na tu rodinu a na vztahy je strašně jako pohodlný pro spoustu lidí a vidím to. Jo? U spoustu jako realitních investorů, kteří jsou teď jako velmi trendy na sociálních sítích, tak já se hodně s nimi jako znám a bavíme se. A trošičku vím to zákulisí, takže mě už to jako úplně jako neohromí na ten první popud, jakoby, jo. Ale jo, já jsem expert na to začínat vždycky z toho začátku, no, asi prostě mám to nějak jako tu životní cestu. Na druhou stranu, já bych to neřekl tak, jako, že začínám od znovu. Začínám jako od znovu budovat moji firmu, jasně, DMS Collective, k tomu se dostaneme, jaká je vize, co vlastně jako děláme. Ale já mám dneska nádhernou rodinu, 2 krásný syny, manželku, se kterou teď v říjnu budu 15 let, 11 let abstinu. No, to je tiež zaujímavá kapitola tvojho života asi. Jo, jak vždycky někdo říká, já začínám ve 22, už mě ujel vlak, já jsem byl 10 let stoplej dluhama a drogama. Jo, s tím, že vlastně můj kredit na začátku v 21 bylo asi minus 4, něco milionů. V 21? Jo, to bylo nešťastný rodinný podnikání, kdy všechno bylo zase napsané na mě. Takže jakoby to byl ten můj jako začátek, takže nejdřív jsem se musel vyhrabat z dluhů, z drog, vybudovat nějakou kariéru, protože jsem vlastně vyučený číšník a to byla pro mě ta startovací pozice. Jo? A vlastně chci opět poděkovat mé manželce, vlastně, která vezmi si, že jsem začal abstinovat plně až 4 roky
jako... Jak jste byli spolu už? Jak jsme byli spolu až po čtvrtém roce. Takže si se mnou prošla jako peklem a kdybych ji tenkrát nepotkal, tak to je můj anděl. Jakože, vím, abych skončil hodně blbě. Jakože já jsem prostě vůbec nevěděl, jak se z toho vymotat na rovinu. To bylo úplně dno. A to se bavíme, že o alkoholu, alebo drogách, alebo obilí, alebo... No všechno, že jo. Jako alkohol byl tak jako sekundární a jsem tam měl pervitin a pak heroin, no. Nebo takhle, respektive, když jsem měl peníze, tak kokain, pervitin a pak nakonec jako heroin a chvilku jsem byl i na ulici. Takže ono to jako, jo, v komentářích se dočtu, že co byste čekali od Vysmahla jako a takovéhle věci. Já jsem s tím úplně v pohodě. Já chápu, že když člověk s tím jako neprojde, anebo třeba je blízký v rodině, který jenom chlastá a dělá exekuce a prostě vlastně ničí tam těm lidem život, tak na nás takhle nahlížej. Investujem cez XTB. V popise nájdeš kód, ktorý ak použiješ pri registrácii, môžeš získať 1 z 5 akcií zdarma. A ak sú akcie pre teba úplne niečo nové, spravil som PDF-ko ja XTB, ktoré je úplne zadarmo a vysvetľuje ti rozdiel medzi nehnuteľnosťami a akciami. A teraz poďme späť na podcast. Chápem. To je akože zaujímavá cesta. Asi málo z ktorých hostí mal takúto cestu zatiaľ v týchto rozhovoroch. Rozmýšľam, že to ponaučenie za tým je čo? Že možno nájsť si niekoho už čím skôr, niekoho okolo seba, jak bola u teba tá žena a už budovať si aj ten vzťah alebo pracovať na tom. Že asi to ti vie najviac pomôcť, keď ťa má niekto úprimne rád, lebo častokrát už tá rodina ide od teba preč, ty ideš pracovať, rodičia bývajú v malej vesnici, tak to mám aspoň ja. A tiež mám takú, že teraz je priateľku a tiež vlastne veľakrát si uvedomujem, že ona musí trpeť v úvodzovkách niektoré veci, než keby som bol možno len zamestnanec v korporáte. Vieš, čo myslím? Jo, tak já myslím, že ale jako pro mě vlastně jako v tom životě je důležitý, kdy ten život jako nestojí jenom na jedné jako noze, určitě, jako ten biznis. Jo? Znám hodně podnikatelů i mladších kamarádů nebo v mém věku, kteří mají skvělý biznis, ale jako v troskách vztahy, jo, nemají vztah se svýma dětma, jo, jakoby je tam prostě něco jako v nepořádku z mýho pohledu. Jasné. Jo, jim to vyhovuje, mají peníze, mají 6 aut v garáži, prostě můžou co chtějí, prostě prezentujou jenom ten úspěch. Jako z mýho pohledu už je to jako prázdný. Jakoby, jo, mě tam jako, já už jako mám všechno teď. Máme barák, který jsme si postavili sami, já jsem ho postavil za 120 víkendů. Jo, těma rukama prostě. 120 víkendů, to je 2,5 roku. 2,5 roka. Okay. A do toho jsem přes týden pracoval a narodil se nám syn. No. Takže býváš vo vlastnej nemovitosti, ktorá je zadlužená, alebo není? Jo, refinancie jsme ji, no. A peníze jsem dal do podnikání s Maximem. OK. Takže si investoval do podnikania, OK. No a napríklad, keď teraz začínaš, akože hovoríš, že buduješ aj novú firmu a tak začínaš teraz nejakým že veľkým kapitálom, alebo ja si neviem predstaviť, že či si mal že desítky nemovitostí do pár let dozadu, alebo... Ne, já jsem vlastně, tohle bych chtěl víc na pravou míru, já vlastně, my toho jako moc nevlastníme, říkám, že jako máme jako SVM, že jo, máme to s manželkou, máme to family business, takže máme nějaký jako byt v Praze, máme vlastní nemovitost, ve které bydlíme, máme nějakou usedlost na Šumavě, kde vlastně bude developerský projekt, nemovitost v Brně, teď jsme prodávali 2 byty v Českých Budějovicích, něco v Lounech a do toho na jednom SROčku nějaký pozůstatky podílu, který vlastně rozprodávám a vedle toho mám nějaký kapitál na flipy. S tím, že já teď spíš jako schraňuju ten kapitál a dávám to do rozjezdu firmy, protože tam mi to dává jako velký smysl a vlastně, jestliže máme být dobrý investoři, tak tam to ROI vidím jako velmi dobrý. No jasně. Jo, takže tam chci udělat základ, protože já toužím potom mít jako svoji firmu. Jo, já jsem myslel, že už ji máme, jo, prostě rozbilo se to, OK, tak nebudeme plakat na rozlitým mlíkem, jdeme dál, jo. Otřepal jsem se z toho a budu znovu. S tím, že já chci mít funkční firmu, která bude dělat zajímavé hodnotné věci, bude dávat lidem práci a bude tam prostě silná vize. Prostě. Akože ohľadom nemovitostí len? Jo, je to jako v nemovitostech, no. Tak to může třeba představit. Vlastně jsem založil společnost DMS Collective SRO, kde jsem 100% vlastníkem, lašku s jedním jako obchodním partnerem, že by do toho vstoupil, protože to spojení by bylo jako extra silný, takže jsou nějaké jako jednání otevřený.
těchto nabídek jsem dostal vlastně od doby, kdy jsem rozvázal spolupráci s Maxim, kde jsme to ukončili poměrně hodně. Myslíš si, že sociálne siete pomáhajú k tomu, že si napríklad dostal hodně nabídek? Hele, určitě jo, jako nebudu lhát, protože když seš vidět, tak máš tu pozornost, tak se ti lidi všímají, za nějakou dobu se k tobě vytvoří jako vztah, jo, ale tam se to láme, že já si myslím, že když seš jako, že strašně jde poznat, když v tom máš třeba jenom záměr, jako že děláš sociální sítě proto, abys pak udělal online kurz, anebo jenom kupte, jo, že vlastně ten vztah se tvoří jako dlouhodobě nějakou hodnotou a ono brand nevytvoříš za rok. Vytvoříš třeba sledující nebo prostě určitý počet reelsek, lidi o tobě vědějí, ale nemají tam ještě ten vztah podle mě. Začínají ho mít, jo. A vezmi si, že já ten brand můj budu 8 let, jo, a vlastně to mi říkala jako Anetka, manželka, říkala, prostě to dávají strašně moc času a dávají do toho strašně moc peněz, jo. A vlastně mě to jako baví, mě baví tvořit primárně. Jo, mě jako baví primárně tvořit, jsou různý období, teď třeba dělám ty telefonní reelska, to mě mega baví, jo, jakože je tam i sledovanost a je to něco jako zajímavého i pro mě, jo. Takže tak, no a ta společnost vlastně je to vlastně profit-typařská společnost, dá se říct, jako long story short, což znamená, že já mám taky unikátní CRMko, na jedné straně mám obchodníky, kteří dělají exkluzivně se mnou, ty zasmluvňují příležitosti na základě mýho školení a mých jako nějakých postupů a procesů a toho, kde to vytipuju. Děláme byty před reko, byty na výnos, developerský projekty, předprodeje v developerských projektech, činžovní domy a časem chci přidat zahraniční nemovitosti od developerů. S tím, že vlastně pak to posílám na investory. Investor tam má spočítanou ekonomiku, je to vlastně investiční nemovitost a může to koupit přes nás. Okay. Jo? A tam mám vlastně fíčko. Dobre, a taká otázka. A takýchto už skupín alebo ekosystémov je v Česku minimálne 1-2, o ktorých by som vedel. Či si ja mýlim, alebo je to niečo iné? Nemýlíš se. Je to tak, no, ale ten prostor tady jako je akože prostor na to je, že iba sa pýtam, že čo je v čom je možno, že rozličnosť, alebo že či tam musí byť rozličnosť teoreticky a prakticky teoreticky? Podle mě asi ne, ale myslím si, že každý se specializuje trošičku na něco jiného. Někdo třeba zjistí, že ty byty před reko jsou těžký, tak jde hnedka k developerům prostě zasmluvňovat projekty. Někdo rozprodává svoje portfolio té komunitě, takže toho prostoru jakoby je hodně. Já jsem typařinu dělal už 6 let dozadu, že jsem typoval nemovitosti pro fondy a je to něco jako data skills mám a dává mi to smysl. No, s tím, že já to ale posunu trošičku dál a já bych z toho chtěl udělat jednostupňový multilevel. To mě strašně moc láká, kdy vlastně teď už mám 4 obchodníky, budu po vlnách brát jakoby další. Z těch nejlepších se stanou tým lídři a bude si moct udělat svůj jako obchodní podtým. A má mezi provizi. Tohle mě strašně láká, už mám nabídky na Slovensko, jo, jedna kancelář slova velká, že by mě tam zaštítila jakoby obchodníky a tak dále, takže postupně to chci budovat. Budeme nabízet vlastně zprostředkování hypoték a tohle mě jako strašně láká. Plus samozřejmě investovat s vlastním kapitálem. Jo, takže... OK, a ruky od mentoringu si dal preč, alebo vidíš v tom business model ještě, alebo ne? Jo, já mám extrémně moc poptávky po mentoringu. Já vlastně jsem... To jste robili s Maximem, ne? To byl mentoring. Jo, tam to bylo založeno na podílech. Já jsem si v té době myslel, že máme hodně poptávky, ale myslím si, že víc lidí chce dělat celky než podíly. Určitě. Jo, že prostě se ukázalo trošičku, jaký je to biznis. Já neříkám, že to je biznis jako špatný, ale rychleji se tam můžeš dostat do nějaký, jako z mýho pohledu, negativní energie, soudy a prostě takový jako... teď mi to už nedává smysl, když vidím, jaký ostatní příležitosti jsou na trhu. Jo, třeba v činžácích. Chci být jako vlastně zprostředkovatel číslo 1 na činžáky v České republice. Myslím, že to dám do roku a půl. To ja som doteraz riešila, že som si chcel kúpiť malý činžovný dom. To ste říkal, jo. A ako s tým plno roboty a strašne veľa vecí okolo toho. A mám tiež svojho typara, ktorý vlastne funguje tak, že on keď zjedná, tak je tam nejaké fíčko z toho, čo zjednal. No a vlastne
Je to zaujímavé, ale v Česku ten trh je, predsa mi to príde tak, že viac realitných investorov aspoň na tých sociálnych sieťach sú, alebo mám taký pocit, ale možno aj na tom Slovensku, len to tam nevidím. Hele, na Slovensku já mám, ještě možná dopovím, No, jestli jste obchodník z realit, nebo byste chtěli vstoupit do realit, tak určitě se podívejte, kdy vyjde tenhle podcast. No rád tam záleží, kedy nám ho pošlú, alebo kedy mi ho pošlú, tak čo skoro, ja týždeň, 2, by som to chcel pridať. OK. Tak dealmakersystem.cz/join. Tam bude vlastně ponuka, nabídka pro obchodníky, výběrové řízení, tak určitě se ozvěte a využijte svoji šanci, bude to velký. A jestli se na to budou dívat realitní investoři a chcete se zaregistrovat do newsletteru, kde posílám činžovní domy a byty, developerský projekty, tak dealmakersystem.cz, zaregistrujete se, všechno je zdarma a jedeme bomby. S tím, že na Slovensku je ta poptávka, ale je to jako hodně specifický. Jako jiné, z mýho pohledu, jak teď vidím Slovensko, je, že furt se čeká, co ta Ukrajina. Jako to prostě nějaké jako... A proč v Česku to tak není? Protože jste mezi náma vy. Není to bezprostředně jako konflikt za hranicema. Jako z mýho, třeba říkám blbost, ale já to tak vidím. Jakože třeba kdyby ten konflikt byl na Slovensku, nebo v Polsku, v Německu, v Rakousku, tak by to něco s tím trhem 100% udělalo. A já bych jako minimálně část, nebo větší část jako peněz přesunul někam jako jinam. Jako fakt, no. Presne to robím. Jako prostě jako nevíš, jak to dopadne. Může to být jako... Já jsem si myslel, že to je konflikt na 2 roky, že jo? A už je to kolik? 5 let plus? Nevím, dosť. No. A ještě Krym zobrali 2014, nějaká pauza, toto, OK. No. Já třeba, když jsem se bavil s Teodorem, tak ten říkal, že jezdí i za hranice prostě na Ukrajinu se dívat na příležitosti. Já prostě, pardon. Pojď. Já prostě nevím, jo? Nebo Mario do Azerbajdžánu prostě super, ale prostě... je to trošičku jiný typ biznesu, je to nějaká kalkulace prostě jako s tou politikou a chce mít jako velmi dobré informace a určitě na to dát jenom nějaký část toho kapitálu. Jo. Já 100% chci jít za hranice, já mám nabídky na to stavět developerský projekt v zahraničí, rozprodávat ho, ale spíš do toho půjdu až v nějaké jako druhé fázi a ideálně, ať to tam jako stavíme my. Dobre, a čiže primárne sa budeš venovať tomuto typárstvu a ty pre seba čo budeš zháňať? Si otvorený všetkým možnostiam alebo vyslovene starší byt, prerábka, flip alebo buy and hold pre deti napríklad, že chcem budovať portfólio? To jsem měl teď, že jsme koupili nějaký byty a chtěl jsem to nechat jako pro děti a nakonec teď je u jednoho návrh vklad dneska a tenhle týden se mají u druhého uvolňovat peníze z úschovy, prodali jsme to prostě, no. Jako ještě teď to budu točit s tím, že pro mě, já bych se chtěl postupně přesunout do činžáků. Čož na to očividně člověk potřebuje větší kapitál. Nebo partnerov. Jo, takže vlastně jakoby část kapitálu teďkom dávám do rozvoje vlastního biznesu jako firmy, protože budeme mít kanceláře zřejmě, já jsem to chtěl celý remote, ale on mě tam dotlačí, já si představuji takový ten vibe. Wolf of Wall Street. Wolf of Wall Street, přesně. A já mám velký skill v tom telefonování. Já neříkám, že jsem nejlepší na cold calling, to určitě ne, to 100% ne. Ale mě to tak provází celým tím životem, že vlastně mě cold calling pomohl splatit dluhy, pomohl mě udělat za začátku kariéru v realitách a mám specializaci na ty velké investiční nemovitosti, na ty činžáky, mám tam velký tah na branku a prostě už to držím jako dlouhodobě. Jo, a teďkom, jak třeba ty obchodníci jsou mladí, prostě 18, 22, mě strašně baví ta jejich energie. Já už bych to nevydržel 6-7 hodin denně. Jako na rovinu říkám, jako, že jo, ale za chvilku bych vyhořil jak svíčka. Ale si motivovaný, že asi aj commission, že tam nebudou mít asi fix, ale budou aj motivovaný. Commission, jo, normálně to můžu říct jako transparentně, vlastně u mě obchodník začíná na tom, že normálně máme smlouvu, má commission a mám tam vlastně jako nějaký motivační ohodnotící systém, že vlastně z dosažený provize, co nám zaplatí investor nebo developer, tak při dosažený provize celkově v jednom měsíci do 450 000 má 15% z provize, od 450 do 700 má 20% a 700 plus má 25%, s tím ale, že řeší pouze akvizici.
Prodej investorům je z části automatizovaný a jako delegovaný mnou a pak tam bude jako někdo se mnou podle toho, jak bude ten objem těch obchodů. Takže vlastně neustále řeší tu akvizici. Len akvizici. S know-how, který jim dám a vlastně mám jako celý to zázemí pro nich, jakože nikde nic nehledají, volají jenom. Jo? Což je naprostá jako bomba, mají KPIčka, takže jestli chcete udělat kariéru v nemovitostech, lákám vás cold calling, což fakt zvlášť pro ty mladý, jako fakt to jakoby doporučuju. Je to vysoká škola, sa hovorí. Ty to znáš, jako my jsme se bavili, když byl u mě podcast jako hostem, mimochodem na to mám strašně pěkný ohlasy, door to door v Americe, jako respekt, jako mega, tak to vás fakt jako naučí, vyškolí. Ten telefon i v dnešní době jako AI a všech těch možných jako vychytávek, automatizací agentů je velký skill, za který si myslím, že se bude platit hodně. Ja si myslím, že to je taká jedna z prác, tento sales všeobecne, že je nenahraditeľný, vieš, aj za 10 rokov, kto bude komu volať, že robotovi? Asi nie. Třeba jo, já už jsem viděl nějaký jako takovýhle věci, třeba kvalifikace lídů by možná mohl dělat jako ten robot. Ale uvidíme, kde to bude za rok. A počujem, ale vieš, keď ja volám niekomu, alebo aj ty, keď niekomu voláš na tých videách, veď tí ľudia by sa nebavili s robotom, alebo to by muselo byť fakt prirodzené, že... Asi ne, no, ale třeba je to k tomu jako, já nevím. Ja neviem tiež. No doufám, že aspoň 2-3 roky to vydrží. je to polemizujúce. Napríklad, dobre, ty si povedal, že si mal problém zlé návyky, drogy a alkohol. Keby si to nemal, čo by bola taká vec, čomu by si sa venoval od tých 20, neviem koľko rokov do 29? Že je tam nejaké, že message za tým, vieš, že teoreticky do 30 jsou. Já když jsem mladý, tak jako se mě ptali, a že nějak v 6-7 letech jsem říkal, že chci být podnikatel, což jako se mi vyplnilo, ale šel jsem skrz okliku, měl jsem talent jako na skate, to jsem pohár český, na rap, no talent na rap, no prostě jako rapovali. Bavil tě rap. Bavil mě rap. Dneska je to úplně někde jinde, jako už jo. Takže jsem na kontrafakty jezdil ještě do Hradiště na Mír, jako to začínalo s Jogem, první deska, že jo, Moja Rora, takovýhle věci. Ano. Jako to je moje jako těch jako 14, 15, 16. A s tím, že no já jsem se vlastně hlásil na FAMu, na produkci, já jsem dělal chvilku i u filmu. Co bych dělal, tak mě jako baví hodně obchod, taky jsem dělal door to door. Česku teda. Čiže takto si to pobehal. Myslíš, že keby sa to nestalo, tieto veci, že by si bol oveľa ďalej, alebo že práve vďaka tomu, kde si teraz, si tam, kde by si mal byť, čo sa týka aj tej rodiny a tak. Snažím sa nájsť nad tým nejaké zamyslenie. Samozrejme, nevidíme do toho a nevieme to posúdiť. Rozumím. Hele, já bych na tom neměnil nic, protože bych nepotkal svoji ženu. Lebo Damargo, vieš, Martina Korenka sa spýtal, jeho vyslovene vyhodili z roboty a potom išiel full time do nemovitosti. No, povedal, že najlepšie rozhodnutie, čo sa stalo v jeho živote. Jo. Ale vtedy to tak nevidel, vieš? Jo. Jako... Ak chceš zistiť zaujímavé moje vedomosti alebo vedomosti tých ľudí, čo som mal v podcastoch, budem robiť webinár, ktorý bude v júli. Viac nájdeš v popise tohoto videa na YouTube a vlastne tam budem zdieľať celé moje know-how ohľadom nehnuteľnosti, ako investujem do Česka, ako som si zvýšil bonitu na území Slovenska a podobné dôležité veci, z ktorých vlastne ťažím non-stop. Takže link nájdeš v popise a nezabúdaj, že to bude zdarma. No. Jako, je to tak, ale já jsem měl takový jako i pěkný i nic moc dětství. Jo? Že byly tam předpoklady k tomu, že prostě to nebylo úplně jako taká ta pevná rodina, víš, jako taky to zázemí jako nebylo. Jsme se koupali u sousedů, protože nám nešla elektřina. Jo? Chvilku jsme měli velký prachy, chvilku ne, prostě. A čo dělají rodiči? Tak Máti se neviděl 16 let a otec zemřel před 3 rokama. A předtím jsem ho neviděl od 11, takže nevím. Já jsem samostatná jednotka. Od nějakých 20, něco takového. Takže... Máš nějakých sourodenců? Jo, mám ségru, no, s tou se občas vidíme. Takže tak, no, jakože taká ta typická česká rodinka. No jasné. Jo, to z toho nechci dělat nějaký emo, prostě. Ne. Hele, kdybych jako nespadl do těch drog, tak si myslím, že určitě bych podnikal, možná bych byl ve světě. Možná byl bych ve světě, jakože hodně cestovala tak, protože to zahraničí mě jako hodně láká. Jo, teď jako hodně cestujem s rodinkou. Teď pojedeme obytňákem, jo, pak jedeme do Itálie. Takový jako zážitky, dobrodruzi, mně stačí žabky prostě na pláži a
A hned je to jiné, no. Dotýkat se písku a tak, no, jakože to bych třeba tam, to vidím, jakože prostě něco v tom zahraničí určitě, když jsem to řešil s kamarádama, co mají realitku v zahraničí, takže do budoucna něco vymyslíme. Ale první musím teďkom tady, protože začínám znovu budovat, takže -2 roky, 3 v tom podnikání, děkuju a prostě jedeme dál, ale bude to jako super, no, a je to závislý na mě, což si myslím, že je super. Myslím si, že sám v sebe jako můžu věřit, vsadím na sebe. Tak ešte do toho je realitný trh nejaký asi ovplyvňuje faktor. A tak záleží. Česko je špecifické, že asi aj keby bola najväčšia kríza, tak Češi kupujú, si myslím, však asi dáva zmysel. Ale tak mě to ukázalo nejvíc, tak já jsem v realitách 12-13 let a vlastně, když máš jako recesi, tak zase na druhou stranu investoři hodně nakupujou. Áno. A když máš konjunkturu, tak zase jako lidi hodně prodávají, že na tom vydělají. Takže ono se to jako vždycky spojí. Jo, já jsem zažil vlastně činžáky, kdy na Vinohradech se vykupovalo 42 000 jako za metr čtvereční před reko, jo. Což dneska je i před reko vykupuješ tam za 130, ale je to dobrý. Takže jako neříkám, že to roste do nebe, to určitě ne, ale na tom nemovitostním trhu nejsou jenom byty před reko v Praze, panelák. Presne tak. Jo, jsou tam novostavby, to je teď hodně trendy, je to určitě super, já novostavbu nemám žádnou, ale jakoby plánujeme něco do toho portfolia dát, ale rodinný domy rozdělat na bytové jednotky, jo, jestli máte jako chcete získat jako dobrou nabídku, tak určitě se zaregistrujte. Činžáky, velká příležitost, myslím si, že to tady ještě nikdo neuchopil, co se týče jako toho, že by měl tak velkou nabídku pro ty investory ještě jako pořádně, jo, takže tohle je tá moje vize. Aktuálne, keď som si pozeral nejaké činžiaky, napríklad Kryv Sudov, neviem, či poznáš, že to 40 minút od Prahy, tak to bolo, že činžiak, 4 byty, prerobený, komplet, fotovoltika. A keby som to kúpil na financovanie 80% za 12,5 milióna, mal by som, že cash flow, že 0 alebo mierne negatívny. A ak by som to predal po individuálnych bytoch, tak by som bol buď na tom istom, alebo ešte mínus. Že aký to má zmysel? A takýchto činžákov som našel, že 10. No tak jasně, tak dívej, na S-realitách jako něco najdeš, jo, ale já prakticky jako se zabývám hodně neveřejnou nabídkou, že já jsem první na tom majiteli. Okay. Jo, takže vlastně já vyvolávám tu diskuzi u majitele, jestli vůbec chce prodat a pak vlastně zasmluvním a můžu nabídnout jako investorům. A proto mě teď hodně oslovou i fondy nebo lidi prostě co nějaký skupiny investorů, kteří vykupují činžovní domy a sami chceme vykupovat, takže, nebo kupovat s jedním obchodním partnerem. Takže jako tady je velká příležitost, ta republika má ještě hodně jako příležitostí. No. Lebo napríklad zase na druhej strane sa podarilo vyjednať, že z 12 milióna na 9,5, ale keď som to rátal, opäť si hovorím, že není mi lepšie to vysedieť v Prahe na 2 bytoch a mať nejaký kapitálový rast, mať cash flow, môžem to použiť ako bonitu, že tak sa niekedy spýtujem samého seba, že do akej miery sa to oplatí tým ľuďom, že prerobiť, rozdeliť pozemky, že zarobiť 2-3 milióny, alebo si to vysedieť niekde v nejakom meste s nejakou dobrou nabídkou. Jasně, já si myslím, že tam jako je rozdíl v tom, jak nad tím člověk jako uvažuje. A buď to máš realitní podnikání, okay. A nebo máš prostě jako nějaký biznis a vedle toho jako si myslím, že vytváříš to portfolio. Že to je jako různý. Jo? Ono strašně záleží, kolik tomu chceš dát času. Jo? Protože ono samozřejmě jako já taky vlastně úplně nedělám to, co jako vím, že tam jsou jako peníze, ale že bych prostě, já dělám třeba to, že dokážu tak dobře vykoupit, že nemusím ani dělat tu rekonstrukci, jenom prostě pak uděláme vizualizace s makléřem nebo makléřka a prodáme to prostě o několik jako procent dráž. Jo, takže myslím, že máš wholesaling jako v Americe a pak wholetailing. Jakože to je teď nový trend, kdy vlastně prodáváš jenom na základě homestagingu nebo vizualizací, ale musíš dobře vykoupit, což prostě ale dneska mi teďkom psal kamarád prostě vysvětli mi na moje storíčko, když říkám, že teď jako jsem dobře vyjednal byty, vysvětli mi, proč majitel by měl prodávat jako byt pod cenou tobě, když víš, že když chvilku počká, tak ho prodá dráž. Jak to jako dokážeš? A já jsem napsal, to dokáže jenom Juraj. Juraj efekt. Tak záleží v jakej situácii. Dělám si srandu. No, hele, ono, víš co, jako vyjednávání neznamená, že někde vypisuješ na inzeráty nebo tam jenom to voláš.
No, jako málo kdo udělá ten proces, že chodí na ty prohlídky, zjišťuje informace. Ono to je spoustu času. A tam se to láme, kdy vlastně někdo dělá realitní podnikání a tohle to všechno si nastaví ty procesy, ty lidi, jde na ten trh, tak těm příležitostí najednou má během 2 měsíců mraky. Ale pak je tady prostě podnikatel, který je realitní investor, ajťák, má svoji firmu a tak dále a on rád za dohození té příležitosti prostě zaplatí. Jo, takže prostě tam ta moje služba jako pasuje jako 1:1 a to jsou ti investoři. A nebo vyloženě jsou investoři, kteří třeba jsou kolem 40, už mají ty rodiny a nemají čas někde prostě vyvolávat inzerci. Jo? Těch mám prostě, se mi jich ozývá jako pořád, jako mám 5000 plus investorů teď. Jo? Jako velmi aktivních je třeba 100. Jo? Ale je to fakt aktivní poptávka, kdy říkají, ale třeba mám 5 až 30 na účtě, máme je prostě bez úvěru, už jako očištěných, pojďme klidně prostě z marže jako na půl, jo, jako z toho profitu a starej se o akvizici a prodej. Já si vyřeším ten prostředek prostě. OK, mezi tím. Jo, tu rekonstrukci a tak dále, ty projektanty prostě a tak to prostě je, no. Já ještě na tu akvizici mám jako dost energie a elánu. Zaujímaš sa aj o garáž, investičnú garáž? To je taký trend, či už na Slovensku alebo Česku. Mne sa to zdá menej lukratívne, ale je to akože asi individuálne. Hele, garáže, mám nějaký garáže, nechávám je bejt, jako to je taký sporožiro prostě pro kluky, pro syny. Ale já zrovna dneska jsem řešil garáž prostě, která je k jednomu bytu, můžu ji koupit, nemusím ji koupit, na Hájích za 1,5 milionu, nabídl jsem 1,2. Jo, že za 1,5 milionu je tam v okolních barácích jako poptávka, že by to koupili hned. Mně to přijde úplně úlet. Řešil jsem garáž za 2 miliony, kterou jsem srazil na 1,3 na Hagiboru. Úplně hnusná, prostě se bavíme o starej? malé garáže, která prostě má dřevěný vrata, ještě ani nemá jakoby těch, já nevím, kolik má garáže, 2,6 třeba. Záleží, hej. Přesně, ale já jsem vysoký poměrně, o trošičku víc než já prostě a můžeš tam jet jakoby s nějakým nízkým autem. Jo, já bych tam jako si bojovníka tam prostě nenarval. Jo. Ty máš X5, ne? Jo. No a prakticky jako ale asi se to prodá prostě, no. Ale mám šalený trh prostě. No, tak má to svůj poptávku, jako v těch garážích určitě něco je. My jsme trošičku utekli z toho, jestli jako mentorik řeším. Já jsem s teďkom upřednostnil budování vlastní firmy s tím, že od září už mám několik lidí jakoby v komunitě, nedělám mentoring, ale vytvářím komunitu. Jo, bude to na schoolu, bude to vlastně ohledně vyjednávání, bude to stejně smýšlející lidi, je to 35 000 za rok, s tím, že já tam budu mít vstupy několikrát do měsíce, budeme se scházet a chci vytvořit komunitu lidí kolem realita mindsetu, předávat si inspiraci, typaři tam můžou lovit investory a dohazovat zakázky, investory si tam můžou hledat talenty, můžeme se tam různě propojovat a to je to, co vlastně už jednou jsem jako spolu vytvořil, jo, pak se to rozpadlo a já miluju ty komunity prostě. Jo, jakoby prostě mě jako třeba hele, narovno trošku se odhalím a mě je trapně se připojit teďkom k nějaký komunitě třeba Tomáše Bumbálka, Martina Kořenka nebo tak, protože já nevím, co si o mě ty lidi myslej, jo, jakože a nevidím jim do hlavy, takže nemám jinou možnost, než z mýho pohledu vytvořit si tu komunitu kolem sebe, lidí, kteří prostě mi tu šanci dají, půjdou se mnou a budeme vlastně dlouhodobě jako vytvářet nějaký hodnoty v realitách, no. Tak ako si povedal na začiatku, že ten prostor tu je, tak vlastne ja mám niečo podobné na Slovensku, skôr targetované pre tých zase mladších ľudí, ako začať, ako si nastaviť firmu, ako toto. A tiež, že proste není to cez School, je to cez Circle. Lebo School si tuším bere nejaké fíčko, neviem ako to je, ale títo si berú, že fíčko. 60 za rok, no. Já vím, tak my jsme na Cirklu měli vlastně naši komunitu, no. Aha, to som nevedel. No a vlastne cez ten Circle vieš takisto nastaviť, že kedy sa ti otvoria kapitoly, vieš tam mať one-on-one, vieš tam mať kalendár, vieš, že pravidelné cally. Super, no. Takže to mám rozrobené a už normálne som to delegoval, dal som brigádnika na to a tak, to sa tak učím postupne, ale je to akože nejaký podobný nápad, by som povedal. Ale zase
je to taká iná klientela, sa na to pozerám, vieš, že mňa zase, a pozeral som sa tiež na to, že či sa s niekým join, ale si hovorím, však ja mám ľudí, čo asi mňa sledujú kvôli mne a chcem to vybudovať okolo seba. Tak jako ty jsi skvělý, tak jako tu komunitu kolem sebe už musíš mít, ne? No jasné, a hlavne ťažko sa buduje vzťah a nechcem ísť niekým do biznisu po 3 mesiacoch, čo sme sa spoznali a boli sme 2-krát vonku, vieš? Že to si berem... Nedělej to. No že, ale to bez ohľadu na to, či tu sedíš, ty to mi povedal o ďalších 10 hostí pred tebou, že vieš, že ako náhle ideš niekým cudzím, tak je to ozaj, že nepoznáte sa, za pol roka to je málo, vieš, že nevidíš to toho života, čo sa stalo, čo sa nestalo. Ano. Ne, že by som nechcel s niekým spolupracovať, by sa mi odbremenilo veľa vecí, ale tak idem zase možno pomalšie ako niekto. Si spomenul niečo o kurze, ja mám kurz rozpracovaný webinár, na Slovensku to nikto nespravil, vieš, že ako si kúpiť nemovitosť v Česku, vieš, to Slováci nevedia. To je super. Vieš? Takže dáva to zmysel mne, ja to žijem, tak prečo nie? Dobre, takže ty si takto prešiel do tohoto skúlu, tam budeš mať takúto skupinu, a to je primárny goal skupina, vyhľadávanie, typovanie, okolo toho skupovať tak svoje... já jim bude tam přetočený kurz, jo, na to, jak vlastně prakticky pro investory, jak najít ty podhodnocení nemovitosti, jak vyjednávám, přetočený moje hovory, takže se může jakoby inspirovat, dostanou tam package jako při tom, kdy se jako registrujou. S tím, že já potom tam mám jednou týdně ve středu 2 hodiny dopoledne od toho září vždycky vstup pro ně, živej. Jo? To dost. Jo, já mě to strašně baví, ale... jo, jako by mě strašně baví, jednak to chci jako online, abych mohl být kdekoliv na světě, nebo nebyl jako živě, to bych nedal. Vlastně předtím jsme to měli živě, to jsem měl 2-3 workshopy živě týdny. OK. Crazy, no jsem dělal přes 70 za rok, no, nebo za rok a 4 měsíce. Dobre, ale si myslíš, že takto to, lebo zase ten workshop živie, zase to je iné peniaze, aspoň rátam, že keď si robili workshopy, tak to boli, že... Ne, to bylo v rámci toho mentoringu, no. OK. Pro tu komunitu. Uh-huh. Jo. A jakoby tohleto nový, ten Dealmaker, tak vlastně online plus jednou za 2 měsíce, 3 měsíce se uvidíme živě. Jo, a pak bych rád, aby vznikaly různý jako setkání. Mě tohleto strašně jako baví a prostě já jakoby takový to jako člověk tu člověk, mě to strašně jako baví, jo. A co se bavím s těma lidma, tak prakticky jako chtějí to. Já myslím si, že každý tvůrce jo, má kolem sebe prostě lidi, kteří s ním nějakým způsobem jako jdou a chtějí prostě, ať něco takového vytvoří vlastně. No. Takže bude vlastně ten DMS kolektiv, to je vlastně taková jako realitka pro investory, dá se říct, externí akviziční tým investora a tady vlastně Dealmaker komunita, což je komunita, tam jako Dealmaker ekosystém. Mm-hmm. Pak tam mám ještě 3 a tu spustím třeba za rok. Takový, co přidám jako 3. dílek skládačky do toho a to bude vlastně ten... Mm-hmm. Že to, chápem, je to nejaký kruh, ekosystém uzavretý. Jo. Ale to je zaujímavé vidieť, ale ako hovoríš, že také niečo tu není úplne. Ani u nás na Slovensku. Ale každý si nájde nejakú unikátnosť. Je to, trh je veľký dosť a keď to spojíš ešte so zahraničím, tak je to zaujímavé. A napríklad, čo sa týka nejakých investičných vecí, poďme napríklad, že máš nejakú najlepšiu investíciu, čo si spravil, že vyrobil zo svojho kapitálu a reálne si aj zinkasoval, alebo stále vlastníš? Jo, tak to byl ten pražský byt třeba, jo, jako já ty nemovitosti moc nemám, jo, jako flipy jako nějaký jsem udělal, teďko můžu se k tomu dostat. Třeba ten pražský byt, tak ten jsem vykoupil asi za 2,2, teď jsme ho refinancovali po 3-4 letech za 3,6 v bance. Akože znalecký byl na 3,6? No ten byl víc, ale banka nám poslala 3,6. OK. Jo, takže to bylo třeba na 4,5. No viac. Jo, no. A teď je to třeba 6 už hodnota, si myslím. Takže to je velmi dobrý, to je vlastně vedle Anděla, běží nám tam nájem, jo, 17-18 měsíčně. Mm-hmm. Takže to je jakoby dobrý. Plus... Čiže to bola taká tá... A napríklad na nejakom flipe si dá sa spraviť aj 1 000 000 korún? Podarilo sa ti? Jo, teď tam mám flip, jakoby, který můžu realizovat až v příštím roce. Kvůli daňovým věcem a tak? Kvůli daňovým věcem, ale tam bude 100%, no. Ako I když zase si tam musím dát pozor na to, abych tam nespadl nějak do nějakého jiného daňového statusu. Žádku, okay. No, ale tam bude 80-100%, no, v Brně, v centru Brna.
len ma to zaujíma, že koľko človek takto dokáže ešte popri všetkých těch aktivitách. Tak já jsem tam měl tak, že vlastně než jsem začal s Maximem, tak už jsme něco měli málo a pak velice rychle jsem se začal věnovat vlastně ne tomu nemovitostnímu biznesu. Ale skôr ten mentoring. Ale tam komunita prostě, jo. Tak prostě nabrat lidi je jedna věc, ale můžeš na ně jako kašlat, že jo. Však ale musíš attention, prostě starat se. To no, ale tady mám jako čistý svědomí, že fakt jsem byl jako 24/7 na příjmu, jo, těch online konzultací nebo face to face nebo workshopů, věci kolem toho, zařizování, ten mraky prostě, jo, jakože, takže tak super zkušenost, vím, jak to dělat, to prakticky jako to bylo na mě a obhospodaření leadů, že jo, dělat marketing, mluvit s těma lidma, zájemcema, to byl masakr. A ako máš delegáciu práce časovou, že napríklad máš nejakého asistenta, asistentku? Nemám, no. A vieš, že však je len okolo tej skupiny, čo sa to snažím že len dať dokopy, tak to... Chvilku byla asistentka vlastně, pak to dělala moje žena zadarmo. OK. Jo. A teď samozřejmě jakoby budou nějaký 1-2 asistenty plánuje, nebo asistentky a obchodní asistenty. Jo, chci vytvořit firmu prostě. Vidím úplně někde to půlpatro, jak se dá ta 9, prostě obvoláme tu inzerci třeba do 1.5 hodiny. Jo. Třeba Grant Cardone, to mi říkal vlastně Markus, tak ty udělají za den 30 000 hovorů. A oni čo predávajú? Jeho mentoring? Všechno vlastně. Jeho mentoring, jeho kurzy, podle mě tam i jede raising, že jo, lídy prostě. No, on je takovej brand, že má takový lídy, že vezme si, že já jsem se to jako přes ChatGPT a on vyrajzoval během 2-3 let snad 7 miliard, jako úplně neskutečný. Teď má vlastně něco přes 10 000 apartmánů jako vlastní jako on a Cardone Capital. Nějaký nechci teď... Že astronomické čísla, já vím. Ale úplně jako během 3 let, jako. S tím, že teď jestli sleduješ tu, já teď nevím, jak se jmenuje, ta jeho CEO s tím jedním CEO na Instagramu, mluvím jak Tatar, jako. Já tě když tak pošlu, ať to tady dáš. V pohodě. A vlastně mají nový kanceláře, kde mají vlastně jako ten XL health, že jo, jako zdraví, pak fitness, pak prostě akvizice, pak capital. To, hej, on to robil z Gary Brecka, ten X-Health. Jo, a ta žena vlastně, že jo, ta, co taky hodně jako jakoby výrazná taká blondýnka a dělá mu CEO několika těch jako masakr. Jakože, to je síla Ameriky, víš, že to už je úplně někde jinde. No, jasně, no. Ale jakoby myslím si, že nějaký půlpatro někde prostě... Ale ano. DMS kolektiv prostě let's go, prostě do 1.5 hodiny navolaná inzerce, pak činžáky, developerský projekty, obhospodaření lídů, prostě vidím to, no. Bude to spousta práce, ale mám v tom to srdíčko prostě. Víš, jakože myslím si, že tady je prostor pro takovouhle firmu, mně se to jako moc líbí, baví mě to, dává mě to energii. Ten, kdo bude chtít jít se mnou, ujít nějakou cestu, tak má příležitost. Může si vydělat zajímavé peníze a být u něčeho prostě velkého. No. Myslíš si, že ešte to, čo sa rieši teraz, tá kauza MI ťa vie ovplyvniť v tomto podnikaní? Môže, nemôže? Že, akože, neviem, že, že či tam môžeš mať ešte z toho, budeš musieť niečo ty dopláceť, alebo že ťažko sa ti súdi, alebo ťažko sa ti hovorí. Já nevím. Jako, myslím si, že bezprostředně nějaký nebezpečí jako vůči mně, jako že bych tam udělal nějaký podvod, tak to není, protože jsem žádný podvod neudělal. Ta kauza je spíš o tom, že tam má jako nějakou roztržku Maxim se svým jako bývalým společníkem. No. To, že mě Maxim jako zažaloval za nějaký prostě věci, jako je ego. No. Jako, to jako, nevím, co jako říct jinak. No. OK. A s tím už asi nemáš čo spraviť, to už len prostě ustát, alebo čo? Okay. Tak jakoby ustát, tak jako tam má, to asi je otázka jakoby na něj, nebo... Zákonu. No. Vyšší moci. No, soudů, že jo, tak tam to mají na roky, že jo, jako. Aha. To je jakoby teď, já do toho tolik nevidím. Prostě samozřejmě všichni to sledujeme, jo, okolo mě, co se jako děje na justici, že jo, ohledně toho, nebo na nějakých jako serverech, ale já sám jako nevím, jak to tam je. Jo? To je prostě ty roztržky mezi společníkama. Kdo to nezažil, tak
Neví. A hen to je úplne asi iná miera, lebo to je medializované, vieš, že asi to je už... Len preto sa pýtam, že skrz toho, že čo plánuješ a už na čom pracuješ, vieš, že či to máš aj toto. Samozřejmě tam může být jako nějaký handicap, že třeba na LinkedIn jsem dal post o tom, že prostě tady spouštím novou firmu týden předtím, že jsem se vymezil vůči tomu Maximovi, že prostě jsem od něho pryč, jo, a tak dále. A začínám znovu, jo, a někdo tam napíše a co tohle, jo, pak se podíváš 10 let v OVB, prostě, kde reálně ty podvody jako byly odsouzený, jo. A no jasné. Jakoby já jako nevím, co na tom říct, no, tak to je prostě, jak jsem měl teď jednu schůzku, no, já jako vždycky tam nějakou lehkou kontroverzi mám, jo, asi ne to, že prostě jsem někde udělal nějaký podvod, ale prostě dělal jsem cold calling, door-to-door prodej, tak to je takový jako, jo, jako nějaká kontroverze, teď skrz toho Maxima prostě, jo, co tam třeba libuje, tak prostě každý má tu cestu jinou. A napríklad pozeráš sa aj, spomenul si zahraničie, kúpil by si investičný byt v Dubaji? Ne. OK. Daj nejaké 2 dôvody, 3. Len tvoje, vieš. Že... Hele, moje je jedna věc, že já bych nedokázal někde koupit jenom nemovitost kvůli tomu, že to tam vychází jako dobře investičně. Okay. To je jako, pro mě to zahraničí jsou emoce, já to nedokážu jako odstranit tohleto. Jo, někde mít byt, kam bych nejezdil. Jo. Pro mě Dubaj není vhodná destinace jako na dovolenou. Jo, i když jsme tam 3krát byli, dvakrát. Já pak po třetí jakoby natáčet za Jirkou Hanouskem. Tak pro mě tam není takovej ten vibe, že mně se to úplně jako nelíbí. Jo, tam máš prostě ty drahý káry, máš tam prostě ten okázalý luxus, všechno drahý, beach kluby, jo, hodně takový jako takový to pozlátko. Dubaj je vlastně jako svým způsobem strašně jako krásná, ale mě to neohromuje. Já jsem spíš jako na pořádný moře, čistý moře, pěkný pláže, kokos, a takovej víc jako vibe prostě toho Tropical Island, což tam to jakoby není. Jo? Tam je takový New York prostě jako v Arábii, když to řeknu takhle, ale není to nic špatného proti Dubaji. Ale nekoupil by si tam, OK. Já bych tam jakoby nekoupil, ale chápu, že tam lidi jako kupujou. Jo, že já bych třeba koupil na Jižním Kypru, koupil bych prostě třeba v Thajsku, koupil bych na Tenerife. Jo? Ano. To jsou prostě destinace pro mě zajímavý, jo, kde je dobrý vibe prostě. Že to výnosové percento v úvodzovkách by nebylo asi to primárne... Podle mě je všude stejný. Beto? Ja si myslím, že dokonca tu ho vieš mať aj lepšie, lebo ten trh poznáš oveľa viac, ako než keby si išiel dneska do Dubaja, lebo by si mal možno problém s financovaním, že ty si to vyrobíš tu, alebo ja, no, vieš. jasně, jakoby, když vezmu jako pryč jako Českou republiku, když budu investovat v zahraničí, tak nechci říct jako všude je stejný, ale prostě, když si všechno okleštíš a prostě fakt to bude jako ta reálná nemovitost a koupíš to a dobře, tak zase bude nějakých 10% jako z těch 100%, kdy v 10% dokážeš koupit úplně jobovky a Airbnb a vychytáš místo a blablabla. OK, ale podle mě pak jako na ten reálný výnos 5 až 8% jako je takový market standard prostě. Jo. Ano. A víc bych vlastně ani nehledal za mě. Jako, jo, okay. Taky to jako sázím, abych někde v Indonésii koupil něco. OK, znám tam Peťu Hemerku, dělají skvělé věci, mají to tam, ale prostě celý ten výnos tam nebude tak dlouho jako udržitelný. Jo? Podle mě je lepší počítat s tím, hele, vyděláváme to 5 až 8%, párkrát do roka se tam zajedu a jedu někam, kde se mi líbí a plus tam mám jako nějaký jako výnos. Zaujímavé. Napríklad, áno, veľa hostí, keď sa takto s nimi bavím, tak povedia to obalenie podobne ako ty, alebo majú taký podobný názor, ako mám aj ja. Takže len sa snažím pochopiť, vieš, že... Alebo aby aj divák pochopil, vieš, lebo mne častokrát píšu ľudia, ktorí nemajú žiadnu nemovitosť a chcú začať investovať, majú cash od niekaďal a chcú ísť do zahraničia. No, tak jdou, no. No ja presne ako hovorím, že kľudne choď, ale aby som to nespravil. Z nejakých dôvodov, vieš. Tam rozpíšem. Já třeba to zahraničí pro mě jako srdcovka. To, že skôr. Jo, já fakt miluju prostě to moře. Jo, jsem takový plážový jako typ, jakože pro mě je to hodně spojení s tou přírodou. Prostě je tam i taková zajímavá energie pro mě třeba. Mám rád hodně jako teplo, jo, protože prostě mě to jako nabíjí energii, dobře se mi v tom myslí, sportuje a tak dále. No a je to jakoby, těch příležitostí jakoby je hodně, no, takže jako s něčím určitě přijdu i pro ten český trh.
ale bude to třeba nějaký můj projekt s někým. Anebo můj. Dobre povedané. Toto je skoro záver. Čo by sme povedali tak nakoniec? Čo si možno nepovedal v žiadnom inom podcaste? Dobrý, tak to je jednoduchá otázka. Hele. Ne, rozmýšľam. Ako máš zaujímavý príbeh, proste odžili ste si to, nech to hoci čo dopadne ako tá kauzia, ste obidvaja spokojní, to nebudeme riešiť, máš nový biznis plán. Ako taký zaujímavý príbeh, ja neviem, ja si z toho beriem, že nikdy není neskoro začať, budovať, nevzdávať sa. To, čo vidíme, jak si povedal na tých sociálnych sieťach, je častokrát pozlátko, vidíš do toho života tých ľudí, není to tak, ako to prezentujú, že asi nikomu nič neuniká, hlavne keď sme zdraví a spokojní možno. Hele, za mě prostě, když řeknu třeba něco k těm sociálním sítím, tak na sociální sítě dáváte, nebo ten tvůrce dává to, co chce, aby člověk jako viděl, jo? Já to třeba dávám tak, že tam dávám i to dobrý, i to špatný, jo? A prostě asi jsem předurčený k tomu začínat pořád jako od začátku. Je to nějaká cesta, třeba to byla lekce k tomu jako, hele, máš fakt to dělat sám. Jo? A třeba jsem potřeboval ještě tohleto lekci. Zpětně prostě vlastně je to zase nějaký učitel, který mi přišel do života a tak dále, tak bych to uzavřel. Každopádně nemějte stres z toho, že vám je třeba 30 a nemáte ještě byt. Já jsem ho taky neměl. To první byt měli, když mi bylo 34. Okay. Jo, nejdřív jsem jako se dostal z dluhu, 10 let, drogy, pak jsme postavili, první kapitál jsme dali do postavení vlastního baráku. Jo, takže si že úplne opačnou tou cestou, ktorú by mal ísť človek. Investor, dajme tomu, že... No já si myslím, že ta moje byla správná. Ako tak sa hovorí, že... No kdo to hovorí? Kiyosaki. A tak nie všeobecne, že začni čím skôr, lebo nevieš, koľko máš času, takže by som začal investovať už v 20 nejak. Živ v nájmu ako v nemovitosť. No nehovorím, že nemovitosť, ale že začni investovať. Že ak chápem, keď si mal dlhy a drogy, tak riešil si teda, že tie zlé návyky, tak si nemal čas investovať ani do ETF od veku 20 do 30, lebo to nebolo, chápeš? No jasne, no. A potom tu ďalšiu vec, no to vlastné bydlenie, áno, dajme tomu. No, že to... no a za mě to je jako dobře, investovat do vlastního bydlení. Já se o tom hodně bavím s investorama a jakoby za mě to je jako dobrá cesta. Samozřejmě jako jasně mohl jsem to multiplikovat na nemovitostech. Tak 54 víkendov si tam stravo, či koľko si povedal, napríklad aj to treba do toho zrátať, ale určite, však teraz to využívaš. 120, no. Či 120, 2 roky, 2,5, no. Ale zase tie peniaze využívaš späť. Jo. No, takže je to také. Takže je to v pohodě, no. Hele, nemějte stres z toho prostě, že jste na začátku té cesty, já jsem taky. A já. Ne, dělám si prdel. Ono, jakoby dělejte tak, aby vás to prostě bavilo, jo, a vykašlete se třeba na měsíc na sociální sítě. Já jsem teď zvládl nějakých 14 dní, když jsme byli v zahraničí, kdy jsem fakt jako minimálně byl jako na Instagramu nic jsem jako nepoustoval, jo? Nebo takhle, poustoval jsem, co jsem měl jako předpřipravený, jasne, ale nereagoval jsem a nedával jsem storyčka. Takže úplně minimálně a vlastně pak se nemáš s kým srovnávat. Jo? Pak se baví s těma lidma, kteří prostě jsou úplně z jiného oboru a vystoupí z té své bubliny a ono, kde je hodnotější prostě jako třeba člověk, ten, co má 100 bytů a chová se jak prase, anebo ten, kdo adoptoval nějaký dítě, který mu pomohl prostě a obětoval svůj život za to, aby ty děti měly co jíst a byli z nich prostě vzdělaní lidi. Jako pro mě úplně jednoduchý jako rozhodnutí. No, jasné. Jako jak říkám, mě už to jako neohromí. Mě baví budovat, baví mě ta hra toho biznesu, ale já jsem teď především jako manžel a táta. Okay. To je za mě úplně jako, asi to je i věkem, ale prostě to jsou za mě ty hodnoty, jo. A každý to má někde. Každý to má inak. Poslednú otázku ti dám, čo som dal vlastne každému hostovi. Čo by si odporúčil mne na základe toho malinka, čo sa poznáme? Co bych doporučil tobě? Udělat nějakou akci v Česku. Pro Čechy. Pro Slováky, kteří chtějí investovat v Česku. Okay. Udělal bych v Brně třeba. To je taková vesnička malá na cestě do Prahy. Ne, tam. Já v Brně mám nemovitost, takže v pohodě. Dělám si srandu. To bych jakoby udělal a víc sdílej ten svůj příběh. Čiže biznisové, niečo takéto. Okay. Jakože, a to je kolik?
26. Strašně mladý, jakoby, Hej? máš všechno jako před sebou a už Jasný. jsi jako o mnoho jako dál, než prostě spousta tvých vrstevníků, takže jakoby vytrvat, možná nebýt na sebe taky nároky, jako uklidnit se v tom, ale chápu, že máš To je těžké, no. A já mám to samý, ale chce se mi to říká, jo, takže to takový, ale věc to jako trošičku, no, pokrytectví, tak. No, jako když takhle půjdeš, tak nevineš, no. Jako víš, jak, to je třeba z mýho pohledu, mě to říkal kámoš, říkal, hele, jakoby, víš co, spousta lidí jako jde v tom životě a vlastně jako nezažilo nějaký pád, jo. A já jsem trošičku už jako narušený tím, že jsem jako zažil ten pád a dokážu znovu zažehnout ten oheň. Jo, s tím, že tím nechci říct, že bych ti přál nějaký pád, jo. Ale, to patří k tomu, jako jasné. Ale prostě jakoby může to přijít, jo. A vlastně jako tam vlastně pak je ten mindset a ta mentální síla a to nastavení a takový to jako, taky tak říkáš, že zase začíná znovu, prostě tady Juraj byl zlomený, jo. Jasně. No, ale tak ti přeju, ať ten pád jako pomine čo najrychlejšie. Pomine, protože nějaký asi jakoby bude, jo. Jasné. Taká blbá message, ale... A tak každý, to je dobré, no. Ale prostě jako vzpomeň si, že až jako to přijde, tak prostě, co mi říkal ten Juraj, tam rosteš. No. Ono v růstu většinou nerosteš. No jasné. To je paradox. Ano. Jo, takže ono vlastně to, co se stalo s tím Maximem, na základě toho se mohl jako vyrůst dál. Určitě. Keď se na to tak pozrieš s odstupom času, hej. No. Jo, vzal jsem si z toho to, co prostě mi to mělo dát, jdu dál prostě, jo, jako, a to je jakoby celý, no, jako co jiného jako mám dělat, no. Okay. Takže tobě přeju, ať prostě, když to přijde, tak chvilku to bolí, ale pak budeš silnější a odolnější a vyrosteš. Dobre, ďakujem moc. A ďakujem, že ste tu boli s nami. Ahojte. Čágo.